Good bull pičů, jsem dala tomu zdraví, já jsem Davr a vítejte u dalšího dílu z Far Cry 2. Tak, a řeknu vám, co se stalo v minulém, mimo natáčení. Já jsem natáčel, jenže jsem nenahrával zvuk. A pak se mi ještě stalo, že to celé video bylo úplně ohovně, takže, no ohovně vůbec nebylo, jako, hráli jsme Far Cry 2. Ale, tak nějak prostě, to se to video pokazilo. Ale bohužel jsme skončili tam, kde jsme skončili v tom díle, co jsem si myslel, že budu natáčet. A se mnou je to tady, je to taky můj pejsek, že se válí na mém polštáři, který je vedle mého kompu. A co? A taky tu mám svůj krásný krígl. Jdeme si se volat. Tak my půjdeme už rovnou ven, protože tady jsme už byli. A že bychom si něco napsali. Počkat, ne, to není prostý stroj. Jaká kamina, to je jedno. Tak. V krásném ranním klidu jsem opět paří kulky. A my se dáváme do dalšího dobrodružství Far Cry 2. Takže. Jsme ji nějak tady má. Jo, tady vlastně byla taková kravina, prostě že tady v tom byl černoušek. Černoušek Bubu, myslím, že tam byl černoušek, čekaj, ne, Bubu číslo 3 nebo 2. Ale prostě byl tam Bubu a prostě museli jsme dostat nějaké prášky na tu malárii. Začíně ještě nejsme. To by bylo vlastně, jako bylo by to dobré, kdybychom byli vylečení, ale bohužel jsme nebyli. A za to jsme museli dát nějakou kazetu. A jak tak koukám, když je to ve většině v filmu, taky v téhle hře, ve Far Cry 2 se musí stát, že když někomu dáte nějakou kazetu a on bude nějaký až prostě známý, nebo prostě budete mu hodně věřit, tak vás stejně nakonec zradí, takže to bude stejně úplně ohovně, takže. Tak nejprve pojedeme za tou modrou šípkou. Bo jíč, bem, mám tě rád, oh, ej. Bem, mám tě rád, ej, oh, mám tě rád, jo! Blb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 l
Fire! Nemůžu se trefit, debile. Tak. A se si vezeme zpět. Podíváme se, jestli nemají nějaké krásné zbraně. On by mi dal aspoň. Jo, já jsem si ještě koupil novou zbraň. A teďka myslím, že nevím, kolik mám teďka diamantů. Měl bych mít to prdele. No, tak jsme si asi skurvil auto. Ne, skurvili jsme si auto, takže jedeme dál. Tyjo vole, tady je to úplně debilně zablokovaný. Nezájem. Už mě tady někdo pronásleduje možná. Cítím všichni moc diamantů. Ale to je jedno. Ujáme si nějaký díl, ve kterém budeme hledat jenom diamanty. Tak. Jedeme dál. Jdeme dál někam do rýtky. Tak počkat. To prdele! A kurva. Vystoupíme z autíčka a kurva to už neopravíme. No tak se vezmeme tady toto. Topr! Aha jo, já jsem myslel, že je to nějaká jiná zbraň. Podíváme se na mapu. Takže to otočíme.
Jo. Tak, a je to. Počkat, ale že bychom... Vezmeme to tady má. A jdeme nejdřív jako můžeme. Dobrý, a je to jistý, a je to jistý. Tak, jdeme. Třica sudu. To nás zase někdo sleduje, do prdele. No tak nesleduje, ale... Hajzle, pojď. Tady by měly být ještě diamanty, ne? No tak, no tak nejsou, ale... To prdele! Já jsem myslel, že tam byl granát. Do piči. Pojď, pane bože, to se ne... Ta prdele, já mám vizornou mušu od prase. No tak to uděláme následovně. No, tohle rozhodně vypadá úplně mega schátrle a tohle jsme si teďka hnedka koupili, takže... No. Nový auto nebereme, takže rovnou jedeme. Tak, zase jsme se nechali vyrušit. Vodopády! Stromy! Cesta! Všechno! Mapa, GPSka, auto, červený auto. Kurňa, červený auto, to je asi vlastně hodně vidět. No asi! Spíše určitě hadavane! Je, místo na zaparkování. Na zaparkování možná, že ne, ale... Katrč! Kurva. To prdele! No. Hlavně to musíme otočit, protože já nechci zbytečně přijít o auto s kulometím. Tak. Tady se mi to nelíbí. Někdo tady bude. Loďka. Úplně na sračky, takže... Počkat, tamhle jsem cítil přitom moc diamantů. Aha, takže už ne. To je jedno. Jdeme. Buff ty buff. O! Ty mě chceš špehovat? Do prdele! Bereme! Co nemáš signál, co? Taky jsem volal normálně. Co jsem se nabít? Čistá voda! Až mě dopravdu, čistá voda. Ser na to. Ty máš, proto já, běž se vyspat, jo? Jdi to prdele už s tím. Nažníme si hodinky na 9 hodin. Dobrý. Musím se podrbat. Oh, teď se ještě víc se přiteplilo. Ale zvenku. Sakra ty dvě okna vlastně, nebo jedno okno. Ty vado. To nejde. Tady se mi furt paří koulky. Ten debil to furt zkouší. No tak, já další misi. Někoho máme oddělat prostě, no jo. Tržubu!
se dostal do nějaké vily. Ty vole, on to furt zkouší s tím mobilem, to je vážně debil toto. Tak. Tož to je velký kalibr. 8 nábojů, tož to vole. Tak ne, 12. Takhle. 4. Takže 12. Ale nejde, budeme počítat tu pistolku. Tak a cože? Já jsem myslel, že tady toto už je vyřešený. Tak očividně není, takže do prdele. No takže jdeme vyfajtit, vyhuntit vilu. Do prdele, piča! To je samý auto, ty debile! Šmejde. To prdele! Kurva. No tak si opravíme, no tak opravíme auto. Jo, to ještě půjde. To ještě zachráníme. No prdele, ono to má místo motoru kámen. Kurva. Hej, to škurva, to je pro... Jo, to poje, jo, to projedem. Ah, kurva. No tak jedeme. A se napíchne na mobil. Zmrdění. Zmrdí čítorský. Kurva. Se pohraniční most. No post. Počka, ne. Ten ty pan přežil? Myslím, že pojedeme dál. Takže tohle už není náš problém. Tak, do prdele! Kurva, už zas... Můj krásný nárazník! Do prdele! No tak to je pěkně prdeli. Huh, no tož to už si mohli jako moc nezajezdíme tady s tímto autem. Tož kurva. Kaput tu má úplně v řiti. Takže... Asi se rozloučíme s naším autíčkem. Brzo. Ale ještě ne! Kurva, já miluji masakr. Prdele. Tak jo, našli jsme druhý post. Aha, ne, to nejde. No, tak si tam vezmeme nové autíčko. Tohle by mohlo v džungli lépe obstát. Co to by chtělo, co je lepší, aby byla noc, jako. Takže se hezky pomalučku budeme.
Tak, šlo to. Tak. To prdele. No tak mu tam pošleme něco jiného. Aj zle. No piči. Kde to? To prdele. Až kurva. No tak jako zbraně jsou tam v prdeli, takže my můžeme. No tak jo. Teďka to půjde po mým. Prdele. A ah, sami zrušení už jsem nemohla ani mluvit. Ah. Ach, jak já to tak miluju. Kurva, nic nám nefunguje, takže... Kurva. No tak to prostě takhle proběhneme, jo? Takže... Kurva. Okay. No, ty prachy, vole. Ne, to porno spíše. Co mu to dáváš, dybile? Jasně. Popo. Tati, kurva, to jste mi odsute, tak si všichni nenastaj toto. Smula, brácho. Ale já jsem moc vyčuraný na to, abych ti věřil, takže já musím hnedka zabít. Anna baby? Jasně. Ještě? Thank you.
Ty vole, to je docela dobrá zbraň. No, my radši rychle utíkáme. Debile, pač! No, my radši běžíme. Tak. Kurva. Musíme si oddechnout. S mou kravinou jsem nemohl vůbec ani já dýchat. No nic. Teda měli bychom ještě vyřešit tu další kravinu. Si říkám, potřebovali bychom to uložit, takže zajdeme na nejbližší úložiště nebo tam, kde je to nejlepší na uložení hry a ukončíme to, protože jako kurva, já jsem úplně vynervovaný z toho. Vlastně ani teď si možná říkáte, kurva hadavare, jak můžeš být z tohohle vynervovaný? Počasí. Tak já vám řeknu počasí. Sám to ani nevím. Tak. My zase jedeme. Tak. A to celkem čistě. Jo. Počkej, když říkají, že... Jo, tak tam bychom si mohli ještě zajít pro léky. Dobrý. Takže... Pustý. Jedneme dál. Čička tady říkali, že... No takže tady budou lékárničky. Dobrý. BDF? Jo. Na bazuku, no, pro bazuku ne, braxu nebereme. Tak jo, jedem. Že bychom zajeli do Paly. Počkat, ne Pala, je na... No. Kašlem na Palu. Jedeme. To bych chtěl už konečně bojovat na nějaké savaně třeba. No prdele. No, víte co, tady tam půjdeme až v příštím díle. A to teďka musím ještě někam zaparkovat. No, takže já se vám pro tento díl konečně loučím, no konečně ani ne, ale prostě se vám loučím. Takže, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud jsem se vám líbil já, moje demence, tahle hra a náš kanál, tak dejte odběr, pokud máte nějaké připomínky, tak dejte koment, a pokud jste, aby se tohle video dostalo dál do světa, tak... Sdílejte si se svou rodinou, svýma kamašima, a nebo nejlépe se svojí babičkou nebo strýčkem, ale to je jedno. A těším se vás u dalšího dílu Far Cry 2. Čau, čus, bus, autobus, čau.